Takže jsme na dalším stanovišti, už je třetí hodinka, sluníčko se nám trošičku zapadá. A tady na tomhle stanovišti jsem se rozhodl pro drobnou změnu, kterou za chvíli uvidíte. Aby to měly včelky zajímavější, tady prosím vás jim chybí 3 týdny snůšky. Tady toho medu je polovina. Jo, polovina. Tyto jsou teda zrovna pěkný ještě, ale jinak je tady toho medu polovina, co tam. Jo, takže tady dejme tomu, opravdu to je máličko, tady jsou na těch třech. Jo, tam to bylo 4 v 5. Jo, tady jsou na těch třech. Jo, tady se teprve dovezli, až bylo vidět, že ta snůška jde. Jo, a daleko víc toho dali do plodiště. Jo, to znamená, že tohle je plný. Jo, a dívejte se, jak z toho teče. Jo, zaber. Jo, to je snuška. Tady je snuška čaje. Je to krásný, dobrý čaj. Teplučký čaj. Jo. Tak, tady je další. Jo, takže 0-0 nic. Jo, plodu nic. Jde taky pryč. No, Lukáš přestane nahrávat, tak ho zase vezme k plodu. Jo. A teď tady vlastně zbývají hodně zanesený. Je solidní. Ha, no. Tady zbývají 2 až 3 plásty, tak tady zrovna jenom 2. Jo. A jakmile prosím vás se dostaneme na ty 2 přenesený, jo, tak se to dělá jinak. Tady ještě co vidíme? Nádherné plásty s nebo rámečky po aplikaci formidolu, na kterých nám včely postavili. Jo, měli jsme tady krásný srdíčka, úplně překrásný, zavíčkovaný plásty. Jo, takže to bylo přenádherný. Tohle dáme do vosku, nebo na oběd. Se necháme tady někde na oběd, skované. Formidoly se vyhazují, že jo, do koše a tak dále. A tady chci ukázat, což tohle včelstvo úplně perfektně splňuje, že vlastně ty mezistěny půjdou 3. Jo, a půjde mezistěna, plodovo-medovej. Mezistěna, plodovo-medovej. Mezistěna. Jo, a je potřeba, prosím vás, zase si uvědomit, mezistěny nebudou stavit takové řeči. Jo, s tím na mě nechoďte. Když vím, co dělám, optimalizovaný plodiště, ne 10, ne 20, to by nefungovalo. Ale 3, jo, tady se matka drží, tady bude klást ještě, tady něco zaklade, tady se bude klíckovat, tyhle matky budou klíckovat třeba 25 září, 5. říjen, jo, těžko říct. Jo, ale tady opravdu znova opakuji, mezistěna, plod. Tady to nastřídám a střídám to tady u všech včelstev. Jo, u všech včelstev. Protože tady těch zásob v tom plodišti mají o něco více a je dobré, aby to měli prostřídané. Co je pak zapotřebí? Dozvíte se na dalších videích. Pořádně to zakrmit. Opravdu jedna ku jedné o něco sladším, ale ne 3 ku 2. Jo. Takže my děláme 3 ku 2 jako kdyby slabší, přilijeme vodu, tak tady na to budeme si chystat, že jo, máme dneska, nebo po dnešku asi 60 včelstev, jo, 25, 15, no 65 včelstev, jo, takže budeme si chystat roztok, který bude o něco řidčí, jo, ale vidíte to sami, jo, je to krásný teda, už toho není tolik, jo. Tady jsou zase, to je pokusný, to teď jsme dávali spolu gabony. Tady jsou zase, tady je to přeházený. Jo, tohle stanoviště jste měli, my jsme dávali zase pokusně gabony, jinak jste viděli, že jsou tam, tady by běžel pokus gabony formidoly. Jo, tady na tomto stanovišti běžel pokus gabony formidoly. Tady vidíte poslední mezistěnu, jo, dodávanou za sběrný plodový plásty, takže do ní se vůbec nehrnuli, pouze s medem, takže plodovej zůstává, plodovo-medovej zůstává, tenhle ten už je vybíhající, zbyteček plodu, jo, takže ten pojede domů, jo, snuška je nádherná,
jako snužka je opravdu nádherná. Jo, tady je další mezistěna. Jo. A zase ty mezistěny, nebylo by dobrý, kdyby tam z leta byly nazebrovaný. Jo, to by takhle nevypadalo. To by byla pěkná divočina. Jo, to by takhle krásně nevypadalo. Opravdu, jak víte, odeberu rámek s plodem, jo, do sběrných medníků a mezistěna jde na kraj. Jo, tady jsem dával z obou dvou stran. Byly větší ty plodiště, než měly být. Jo. A tady i tady k těm třem plným, vidíte, jak to z toho teče, i k těm třem plným dám 3 mezistěny. Jo, můžete dát i 4. Jo, protože tady de facto množství. Toto jsou de facto 3 skoro plný plásty z půlky zalitý. Tady na každém chybí kilo a půl, kilo a půl, kilo a půl. Jo, takže to máme 3 kila, 4,50, dejme tomu 5 kilo. A tady nám chybí 3, 6, 9. Jo, takže 6 plus 9 by bylo 15 kilo. Max. Jo, to se sem dát nedá. Jako teď už sem nemůžu dát do těch včel 15 kilo. Jo, dám jim tady, dejme tomu, kolem 12 kilo cukru. Jo, bohatě jim to stačí. Jo, jdeme výklus a znova úplně to samý. Poslední včelstvo. Tady a už budeme muset, jo, vidíte, že nejsou až tak, jak říkám, zalitý, plný. Některý mají jenom 2-3 nástavky, jako kdyby se zásobama, jo, to je tady takhle zásoby, tady jsou takhle zásoby, jo, mohly být 2 nástavky samozřejmě, jo, člověk nikdy neví, jak ta snužka bude vypadat, co a jak bude, jo, takže tímto způsobem tady zase. Jinak vidíte, že už mám klobouk, Lukáš má taky klobouk, protože už samozřejmě nejvíc bodají ty, co lítají okolo a ne ty, co lítají z úlu. Jo, ty z toho úlu ještě dobrý. Tak tady je zbyteček plodu, jo, to bereme domů. Jo, tohle vezmeme domů. Ale tady zase, to je prostě, jo, zavíčkovaný tady, tady už je med. Jo, necháme jeden. Necháme druhý a tady je třetí, takže 3 a jeden zase zásobní, jo, takže to jde pryč a znova 1, 2, 3, 4 mezistěny, jo, takže velice jednoduché, já si ještě podám a de facto, no, tady jsou třeba takové krásné, vystavěné, jo, takovéhle. Bohužel nám do toho lezou myši, dneska mi to hlásil Petr, takže jsem řekl, že musíme vydat hlavně ty, jakmile už to bylo jednou ve včelách, tak už je to pro ty potvůrky zajímavý, jo, vidíte to, byly tu zbytečky pilu. No a ty myši, hlavně jim jde o ty bílkoviny, že jo, o ten pil, jo. Na druhá, třetí a můžeme dát i čtvrtou, protože toto vypadá velice, velice solidně. Pak žerou i mezistěny potvory. Takže takhle. Jo, zase výklus a jdeme na další. Tak to by asi tak bylo dneska všechno.